Vy sama teďka jste v radostném očekávání. Jak se připravujete na příchod miminka? Říkám, cítím se fajn, samozřejmě se moc těším na holčičku, no, takže tak. Co se týče příprav, tak já právě bych byla ráda, aby hlavně jakoby dnešek byl o kolekci a ne o mém těhotenství, takže asi to je tak jako všechno, co k tomu řeknu, nezlobte se.